Tak já tu vítám Štěpána Hajka, novou posilu přední kopaniny. Ahoj, díky moc za pozvání. Děláme si teda nějakou malou tiskovku dneska, představíme novou posilu. Rád bych začal otázkou. Proč jsi se rozhodl jít o dvě soutěže níž a proč právě do kopaniny? To rozhodnutí bylo primárně z toho důvodu, že už jsem v Ostouni necítil, že bych měl takovou fotbalovou pozici, jako jsem měl v minulosti. I e, když jsem se tam cítil dobře, s klukama bylo všechno v pohodě, s realizačním týmem taky. Nemůžu říct křivý slovo, samozřejmě v každém vztahu i v tom fotbalovém jsou nějaký jako up and downs, ale. Primárně jsem se rozhodl z toho důvodu, že jsem se chtěl tím fotbalem bavit a zároveň ho hrát ještě na solidní úrovni, kterou si myslím, že Přebor představuje. Já jsem takový sportovní maniak, primárně fotbalovej, takže jsem Přebor hodně sledoval, ať už webovky Fotbal Praha, případně se střihy gólů a další kanály, na kterých je Přebor dostupný. Pár zápasů jsem viděl osobně. Takže jsem věděl, do čeho jdu, věděl jsem, že to je náročná soutěž, že tam hraje mnoho skvělých fotbalistů. A tím pádem jsem to ani ve finále nebral tolik, ani jako nějaký sestup dolů, ale třeba začátek něčeho, něčeho nového. A proč je zrovna ta kopanina? Já jsem byl půl rok nebo rok v intenzivním kontaktu s Danem Votem, s trenérem. A ten zájem jsem cítil asi největší. Samozřejmě možností bylo víc, Nějaká divize třetí liga se tam taky objevila, ale i v souladu s prací nebo obecně s více pracemi, jsem se rozhodl, že půjdu do kopaniny. Zároveň, ale pořád trénujeme třikrát týdně, takže, mm. takže si myslím, že, že se to dá skloubit a dává mi to prostě fotbalově smysl. Mm. A co ten trénink vlastně? Poznal si rozdíl mezi jako třetí ligou přeborem. Tak, řekl bych, že možná ten trénink ve třetí lize je o trošičku náročnější, ale jinak si myslím, že, že se to příliš neliší. A třeba v Kopaně jsme chodili běhat v přípravě pravidelně jednou týdně na oval, mm -hmm. což už jsem myslel, že ve fotbalové kariéře nezažiju úplně, <laughs> ale ve finále si myslím, že mi to i pomohlo, že ta hrubá příprava má něco do sebe, je potřeba ji absolvovat. A i tímhle způsobem si myslím, že jsem na tom teď fyzicky poměrně dobře. Mm -hmm. Takže. Berme to tak, že to bylo takový zajímavý zpestření, ale už zase bych to nemusel, nemusel úplně, úplně opakovat v nejbližší době. Aha. Fyzicky se cítíš dobře. Kolik od sebe očekáváš gólů? Uh, tak to je zajímavá otázka. lhal bych, kdybych řekl, že jsem si nedal žádný cíl, ale je řekl bych velmi optimistický a cca třeba 10 gólů je taková meta, kterou, se kterou bych byl jako hodně spokojen, ale pokud těch gólů bude já nevím, pět a pomůžu, pomůžu primárně výkony, tak tak mě to rozhodně žíly nebude. Jak si zapadl do sestavy? Já bych řekl, že celkem dobře. E, možná je to otázka spíš na trenéra, spoluhráče, ale čistě subjektivně se mi zdá, že dobře. E, hrál jsem v přípravě ať už úplně na hrotu nebo na podhrotu. Nějakým způsobem jsme alternovali s Danem Urbanem a s Vojtou Ptáčkem kteří jsou vlastně další, další útočníci. A myslím si, že, že, nám to, že nám to sedí dobře. Takže věřím, že i v zápasech to prodáme. Dávali jsme hodně gólů v přípravě. Byly to trošku hokejové výsledky. Myslím, že jsme hráli snad dvakrát nebo třikrát 7-4. A to třeba i s divizníma týmama. Takže myslím si, že ofenzivní kvalita je velká. Trošku zapracujeme na defenzivní kvalitě. A myslím, že to bude dobrý. Jakou písničku jsi měl na zápis, ne? Nemohl jsem si vybrat, bohužel, protože samozřejmě moje interpretace Být stále mlad od Karla Gota je nadstandardní, ale mm. na kopaně se zpívá hymna kopaninská nebo pokřik, takže nedostal jsem předtím úplně k dispozici nějaký studijní materiál, dostal jsem k dispozici text na telefonu a bylo to poměrně komický, ale já myslím, že to k tomu zápisnímu patří a uh, nemám problém s tím, že se kluci zasmáli na můj účet trošku. Když bychom se vrátili o x let zpátky, až do mládeže, koho ty jsi odchovanec? Se nejvíc to jítíš, jako. Mm, to je zajímavá otázka. Já jsem začínal ve Střešovicích, tam jsem hrál 6 let, někdy právě od 6 let do 12. Pak jsem šel do Motorletu, kde jsem byl přibližně 4 roky. A pak jsem přišel do Sparty, kde jsem byl 5 let. Takže bych řekl tak nějak mix těhle tří v rámci mládeže. A všude jsem se cítil dobře, těžko, těžko něco vypíchnout. Jako vše. nerad bych, nerad bych něco upozadil, nebo některý z těch klubů upozadil. Ale všechny mě svým způsobem fotbalově lidsky formovali, takže na všechny z nich vzpomínám, vzpomínám v tom nejlepším. Proč v té Spartě to nevyšlo až do Ačka třeba? těch faktorů bylo asi víc. Přemýšlím, čím začít. Samozřejmě velká konkurence. Možná nevyšly nějaké okolnosti, třeba když jsem měl být přeřazen z B dorostu do A dorostu, tak jsem si v zimě na posledním tréninku zlomil zánártní kůstku na tehdy ještě staré starhovské umělce. Určitě si ji pamatuješ, tvrdá jako beton, my jsme tomu říkali parkoviště trošku na cásce. Tak to bylo třeba takový nešikovný, kdy jsem se cítil opravdu dobře, dal jsem prostě za půl sezony, já nevím, 15 gólů a v tu chvíli jsem si říkal, že by to třeba šlo. Ale z více do důvodů, já myslím, že i z výkonnostních, nebudeme chodit kolem horký kaše, byli tam v tu chvíli, řekl bych, jako lepší útočníci. A dá se říct, že to byly asi hlavní důvody, proč to nevyšlo. Pak jsem to ještě zkoušel na přípravě v Táborsku po půl roce, co jsem hrál v Mostě. A tam jsem byl vlastně dva měsíce skoro až do začátku Fortuna Národní ligy, Bo tehdy možná se tak ještě nejmenovalo, prostě druhý ligy. A tam obecně docela si myslím, že se mi tam dařilo, ale trenér Frnka tehdy čekal na, na ligový hráče, což je naprosto jako legitimní věc. A domluvili jsme se, že než abych hrál za táborsko B tehdy třetí ligu, tak se vrátím do Mostu, kde jsem měl řekl bych jako stabilní pozici a dojedu tam půl rok ve třetí lize a pak se uvidí. Rád bych s tebou otevřel takový téma. Mm -hmm. Vím že hráči ve Spartě, ty talentovaní, dostávají docela brzo smlouvy, asi aby jim neutekli. Co, co to třeba s takovým klukem, který má 16 a dostane nějakou první, řekněme třeba už profesionální smlouvu, udělá? To je hluboká otázka, <laughs> ale zajímavý téma. Uh, já jsem přišel do Sparty v 16. A tehdy už kolem měli třeba tehdy dva, tři kluci, myslím, že dneska je to procento už větší, tak smlouvy měli. Nebyly to zase nějaké jako gigantické smlouvy tehdy, upřímně částku sám ani nevím, ale. Nepřijel druhý den na tréninku v Lamborghini. Ne, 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 to vůbec. Pořád jsme jezdili 143 na, na, na Strahov, takže, takže to zase ne, ale. Um... Samozřejmě, že ta částka může, může s takhle mladým klukem, kolikrát ty smlouvy se dostává ještě dřív, já nevím, od 15, nebo jestli teoreticky někdo ji měl i dřív. Ale určitě to samozřejmě s člověkem může zamávat, když třeba nemá úplně pevný rodinný zázemí, což já jsem vždycky měl a vždycky mě rodiče vedli k nějaký úctě k penězům. Tak si myslím, že jelikož já jsem dostal tehdy smlouvu ve Spartě, nebo teda oni tomu tehdy říkali příspěvek, uh -huh. tak to jsem dostal někdy v 18. Tak to byl jako i příjemný přivídělek, že člověk věnoval něčemu hodně času, svým způsobem za to bylo hodnocený. Tak mě to přišlo jako fajn pocit, ale že by se mě z toho zamotala hlava, úplně ne. Ostatním klukům byly i případy, kdy kdy samozřejmě se tak stalo. Pak už to jsou věci jako neříkám přímo sásky nebo dokonce gambling to vůbec, ale tak jako patří to prostě k tomu a myslím, že i v tomhle se to mohlo teoreticky u některých projevit, tak těch příkladů zmařených talentů známe dost. Takže myslím si, že to vliv mít může, ale vždycky záleží na víc faktorech. A já třeba musím, že jsem měl to štěstí, že jsem se ve Spartě potkal s opravdu fajn spoluhráčema a upřímně z mýho ročníku nebo následně už B, kde už samozřejmě člověk je v nějakém dospělém věku a už no, relativně má rozum, <laughs> tak uh, si myslím, že těchto případů bylo bylo minimum. Co agenti? Jaký máš zkušenosti s nějakýma agenturama? Já jsem byl, právě od té doby, co jsem přišel do Sparty, někde o těch 16 hned, tak jsem byl pod panem Paskou. I když s ním jsem tolik do kontaktu nepřišel, uh -huh. uh, on měl pod sebou takový styčný důstojník, když to tak řeknu, uh -huh. což byl pan Táborský, uh, Jirka Rosický a částečně i pan Hlavnička, se kterým jsme měli dispozici individuální tréninky, což třeba bylo super, uh -huh. protože prostě kolikrát člověk na tom týmovém tréninku, sám to víš, je závislej na tom, jak mu třeba při střelbě spoluhráči přihrajou. A tady člověk věděl, že si vystřelí za ten trénink 50krát, což prostě by normálně nešlo. Takže třeba tohle byla velmi pozitivní věc. Samozřejmě pak byly i negativní věci. Nechci úplně, úplně jít do, do konkrétna, ale byly to věci, kdy jsem třeba měl navrženou profesionální smlouvu na Spartě a možná trošku ta podpora od agenta mohla být větší mohl do toho podle mě trošku víc šlapat, aby se to dotáhlo, protože v rámci toho kolečka schvalovacího, tak už to odhlasovali i trenéři. E, to jsme byli tehdy ve stejné situaci s Kubou Peškem, se kterým jsme byli posunutí vlastně z juniorky do Bčka. A bohužel, bohužel to prostě nedopadlo. No. Samozřejmě otázkou, jak by se ta fotbalová kariéra odvíjela, ale z tohohle pohledu si myslím, že to zapojení agenta mohlo být, mohlo být trošku lepší, ale chápu, samozřejmě ta agentura má x hráčů, samotní agenti mají maj samozřejmě pod sebou, pod sebou hodně, hodně, svěřenců a nevinil bych z toho jenom agenta, ale myslím si, že, že že to částečně možná mohlo být, mohlo být lepší. Ale zároveň ta podpora třeba co týče vybavení, tak byla, byla vždycky kvalitní, takže v tomhle ohledu si stěžovat nemůžu. Ale že by mi to poskytovalo nějakou uh, obrovskou výhodu třeba vůči spoluhráčům, který by agenta neměli, tak to si nemyslím. Hmm. A to se asi obecně ve Spartě, ve Slávi, nevím jak dřív, ale teďka málo kdy asi najdeš hráče, který je jako v 19. v juniorce a, a není nikým podepsaný. No jasně, tak uh, já předpokládám, že výkonnost se u hráčů dost mění, protože někdo může vystřelit v 16, někdo vystřelí v 19. V tu chvíli to samozřejmě pro toho agenta může být jackpot, takže e, chápu, že, chápu, že prostě mají ty hráče pojištěný pod smlouvou a myslím si, že teď už asi těžko no, mhm. někoho v takhle top týmu extraligovým najít, kdo by neměl agenta. Kdyby si měl ve své fotbalové kariéře něco změnit, co by to bylo? Hmm. Možná, možná bych pracoval tehdy víc na svém fotbalovým, hmm. který třeba, ačkoliv jsem hrál ve Spartě, tak nebylo, řekl bych, adekvátní tomu, že jsem hrál ve Spartě. Hmm. Takže možná třeba využít nějaký služby fotbalovýho nebo sportovního psychologa, víc obecně pracovat na ne jestli přímo fyzické kondici, ale takovým jako spojení právě psychiky a třeba si ji víc přidávat, ale mě by vždycky byl ten důraz i na školu, takže třeba jsem se to snažil skloubit a na úkor toho jsem třeba někdy, nevím, nešel po tréninku do posilovny, šel jsem se třeba domů učit nebo, nebo něco podobného. Takže pár věcí samozřejmě by bylo, ale zároveň jako zpětně žádného konkrétního kroku, kroku úplně nelituju. Uhum. Takže jsi aspoň chytrý vlastně teďka. No tak, <laughs> jak se to vezme, ale ale tak jako papír na to mám, což samozřejmě není všechno, ale ale jako vzdělání, vzdělání bylo vždycky prioritou. My jsme se vlastně jednou na Plátku potkali a je pravda, že i tam jsem si všiml, protože tam jsme se viděli vlastně poprvé takhle hmm. nějak díl a úplně jsem si říkal, proč on se furt tak omlouvá, že že netrefil branku třeba, nebo eh, asi si třeba v tohle jako by v sobě neseš. No, že a většinou to u těch útočníků bývá naopak. Jo. Ty bývají třeba takový ty, takoví ty sobci, co klidně jako 20 mm -hmm. krát střelej a, a, po 21. znova a vůbec jako z toho výčitky nemají. Je pravda, že, že třeba takhle na tom malém fotbálku, když ještě třeba člověk byl v novém kolektivu, že jo, tak to, tak, to, samozřejmě bylo jiný, ale ale máš pravdu, že já jsem vždycky byl radši takový, že jsem přihrál, než bych zakončil. A i teď, nevím, byla situace, když jsme teď hráli pohár s Královicema, tak jsem měl velkou šanci. Myslím si, že kdybych to třeba líp dloubnul, což jsem udělat chtěl, tak bych dal góla. Ale zároveň vedle mě byli dva spoluhráči, který by dávali do prázdné branky. Já jsem zakončil a zpětně, zpětně když, jsem z to, když jsem to vybavoval, tak jsem si říkal prostě, mohl jsem, mohl jsem v pohodě přihrát, mohli jsme dát gól a mohlo to třeba celá ta akce dopadnout jinak, takže v tomhle možná je pravda, že to je jedna z těch věcí, třeba v rámci toho fotbalového sebevědomí, kde kde se třeba v útlimiku už na tom mohlo líp pracovat, ale pravdou je, že že možná je to nějaká slušnost hmm. nebo něco, ale ale Teď už, to, teď už to tolik neprožívám. Dřív třeba, když jsem v zápase měl nějakou šanci, jak jsem si to vyčítal hrozně dlouho, když jsem ji nedal, kolikrát mě to ovlivnilo do toho dalšího, dalšího průběhu zápasu. Ale myslím si, že s věkem, je to lepší, že už se člověk tolik neprožívá a zároveň ví, že není Ronaldo, že nemusí, nemusí každou, každou šanci proměnit. Myslel jsi někdy ve své vlastně, nějaké fázi, že seš Ronaldo? No jasně, to je jasný, tak kdo ne, že jo, tak když jsem, když jsem přišel do Sparty, tak uh, začal jsem rád extraligu, docela se mi dařilo, nějaký góly jsem dal, tak uh, jsem samozřejmě si to maloval trošku jinak, ale tak to je jasný, v 16 letech člověk, člověk má, má nejnovější vapory na noze, uh, hraje za Spartu, za prostě, nechci říct nejlepší klub v Čechách, ale řekněme nejtradičnější téměř. Tak, tak ten pocit, ten pocit samozřejmě přišel někdy. Já jsem tady se bavil vlastně s trenérem o tom, jak přistupovat vlastně k dětem a tomu tlaku, který, který vnímají. Jak ty si to vnímal vlastně v průběhu celé té mládeže? Cítil jsi se, cítil se to hodně na sobě a postupem času to bylo třeba lepší? Řekl bych to tak. Já jsem měl ve Střešovicích trenéra pana Zendulku, který byl samozřejmě uměl zařvat, ale víceméně jinak jako praktikoval hodně jako přátelský přístup, nějaký konstruktivní vysvětlení každé situace, což bylo fajn. A pak jsem přišel do motorletu, kde, kde jsem měl pány trenéry Hakla se Suchánkem, a především Jirka Hakl, dřív Jirka Hřebka, tak byl takový správný fotbalový magor, i když občas, občas samozřejmě jeho řev nebyl možná úplně v tu chvíli nejpozitivnější. Takže to mě, docela, to mě docela ta změna, tak ve mě vždycky jako docela hrklo, jsem si říkal, ty, tak na tohle nejsem zvyklý. A možná jsem potom víc cítil tlak, ale paradoxně si myslím, že to mi naopak pomohlo, že potom třeba některých zápasech později, ať už to bylo ve Spartě nebo, nebo v dospělí kariéře, tak třeba zrovna jako řev ani jako negativní emoci vždycky nevnímám. Pokud je to adresný, pokud to není nějaký nadávání, což třeba zrovna vůči dětem je jako úplně nejhorší věc, co může být. Věřím, že už se to dneska děje minimálně, ale samozřejmě asi se to někde děje. Ale samotný ten tlak si myslím, že k fotbalu patří. A v rozumné míře se ho ten hráč od mala musí naučit vnímat a pracovat s ním. Takže je to citlivý téma, asi bychom o něm mohli mluvit díl, ale mě to třeba svým způsobem pomohlo, si myslím, i když to samozřejmě v tu chvíli třeba nějaký čas nebylo příjemný. Je, je nějaký, nějaký konkrétní zápas, na který si vzpomeneš v souvislosti s tím, o čem se teď bavíme? Uh, mě kamarádi říkají občas ze strany archiv, protože já si pamatuju prostě no. hrozně moc věcí, ať už jsou to zápasy, které jsem hrál ve 12 letech. Ale pamatuju si, že jsme hráli zápas, uh, tehdy na motorletu jsme hráli, myslím, že ne extra ligu, ale ligu. Hmm, co to bylo, mladší žáků, starší žáků, to už nevím, bylo mi CCA 12. A hráli jsme doma na trávě, což na Motorletu není úplně no, jako jestli. pravidlem. Tam, já jsem tam hrál, nevím, i v součtu s tím rokem v dospělý kategorii pět let. Hrál jsem na trávě asi jako desetkrát, takže... Ale hráli jsme na trávě s kladnem a pamatuju si, že jsem měl dvě obrovské šance, které jsem prostě úplně zazdil. A my jsme tedy s tím suverénně posledním kladnem prostě prohráli. A pamatuju si, že že tam jsem to vnímal, vnímal jako celkem citlivě, ale na druhou stranu... Když ten zápas skončil, měli jsme druhý den trénink, tak jsme si všichni říkali, tyjo, tak to budeme běhat, to bude peklo, to na nás budou řvát. A naopak jsme si o tom úplně v klidu prostě konstruktivně promluvili. A tím vlastně tím z nás tehdy trenér ten tlak trošku, trošku dal. A zase člověk prostě získal, získal nějakou novou perspektivu, no, že prostě, že když v jednom zápase gol nedá, tak se nic neděje, může ho dát v dalším. Takže tohle konkrétně si pamatuju. Pamatuju si konkrétně, když jsme potom seděli, seděli v kabině na motorletu a, a teď už zpětně se tomu samozřejmě směju, ale tehdy jsme to vnímali, jako kdyby jsme prohráli finál ligy mistrů. Ty jsi stanovil takový optimistický cíl deseti gólů na sezonu, nebo na tu vlastně půl sezonu zbývající. Je dávání gólu vlastnost, nebo se to dá naučit? Myslím si, že se na tom dá pracovat. Samozřejmě to člověk může mít vrozený, ať už bys třeba David Lafata, tam se o tom asi bavit nemusíme, ale myslím, že e, se na tom dá pracovat na tréninku, ať už je to nějakým opakováním různých situací. Samozřejmě člověk si při tom samotném tréninku dostane do e, x různých situací, které ze hry vyplynou. A prostě pokud se neustále soustředí, pokud prostě zakončuje tak, jak by zakončoval v zápase, tak si myslím, že se to natrénovat dá. Samozřejmě, Nepřeškolí člověk úplně někoho, kdo hraje obránce od malá do 18 let. Jo, jsou takový případy, ale myslím si, že částečně to může být vrozený, z pár procent, jak u koho, ale z většiny, z většiny se to dá naučit. Co je tvoje nejsilnější stránka, na co si mají obránci v přeboru teď dávat pozor? Mm -hmm já bych řekl, že dokážu dokážu dobře udržet míč zády k brance. Čímž si myslím, že může útočník hře hodně pomoct. Myslím si, že i v rámci moderního fotbalu je tohle velmi důležitý. I když tým nehraje prostě nějaký nákopy, nákopy na útočníka o který to jenom udrží a pak k němu všichni doběhnou. Ale v rámci nějaký výstavby hry si myslím, že to je celkem jako důležitá vlastnost a rád bych řekl i, řek i góly samozřejmě, ale pravdou je, že třeba těch jsem ve třetí lize v Ostouni třeba tolik nedal, v divizi samozřejmě ano, ale já si myslím, troufám si říct, že i góly. Já bych rád využil toho, že jsi taková fotbalová encyklopedie. Mm -hmm. Zajímá mě, jaký si myslíš, že je teďka nejlepší v rozestavení ve fotbale? Ať v poslední dobou mi přijde, že se s tím docela dost míchá. Vznikají vlastně i nový pozice. Mm -hmm. Co je tvůj názor? co Kdybys třeba si mohl vybrat tým, který chceš trénovat, jakou bys vymyslel taktiku? Zajímavá otázka. Eee, musím říct, že mě se docela zamlouvá, zamlouvá rozestavení se třemi stopery. Eee, když má člověk převahu ve středu hřiště a samozřejmě má k dispozici na stranách dva halfbacky, který teoreticky zvládnou téměř celý zápas běhat nahoru-dolů. Dám zase příklad třeba prostě ve Spartě, tak se mi celkem líbí to rozestavení, když to takhle, když to takhle teď letenští hrají. Ale myslím si, že, že ta převaha v tom středu, v tom středu je celkem jako klíčová věc. Vnímal jsem to třeba i teď při zápasech na Kopanině, když jsme hráli čistě na dva útočníky, tak jsem měl pořád tendenci těm klukům ve středu prostě pomáhat, protože jsem viděl, že ve dvou to mají hrozně těžký, když prostě ty tři záložníci umějí dobře rotovat, Není třeba dogma, že je jeden čistě defenzivní, protože na něj si vleze ten druhý útočník a je prakticky vyřazený ze hry. Ale když začnou rotovat všichni tři, tak si myslím, že to je strašně nebezpečné. A pokud ten tým má tuhle taktiku zvládnutou, tak si myslím, že, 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 je to taktika, která mě i se líbí a zároveň, zároveň si myslím, že může být účinná. Ale těch rozestavení je samozřejmě, samozřejmě víc a záleží, jak dobře ho mají maj ty jednotlivý týmy zvládnutý čemu všemu se věnuješ mimo fotbal? No, je toho dost. Tak samozřejmě největší takovou vášní a zároveň prací je komentování fotbalu. To je samozřejmě něco, co mě sice ještě zatím úplně plně neživí, ale zároveň si myslím, že, že by do budoucna třeba i mohlo. Je to takový sen. A současně s tím pracuji jako PR, specialista, konzultant, eh, ono to samozřejmě zahrnuje víc věcí, ale především se starám klientům o sociální sítě od Facebooku, Instagramu po LinkedIn a všechny další možné věci, které patří jako k PR biznesu. Mm -hmm. Já jsem se tu vlastně bavil s Pajoutil ten mm -hmm. se ke komentování dostal takovou asi tradičnější cestou přes školu a vlastně rozhlas. Eh, jaká byla ta tvoje cesta? Já si myslím, že byla částečně podobná, protože já jsem vlastně poprvé ke komentování přičuchnul trošku náhodou na škole v rámci jednoho předmětu, který jsme měli, a tam jsme komentovali atletiku. Uh -huh. A já myslím, že ten předmět se přímo jmenoval sportovní žurnalistika, teď už to přesně nepamatuju. A tehdy prostě všichni ty spolužáci to komentovali tak jako, hmm, jako že nuda, prostě nic moc. A já jsem se na to připravil a Myslím si, že jsem to odkomentoval dobře a tehdy přišel impuls i od vyučujících, jestli jako teoreticky bych nechtěl nějak tohle zkusit. Mm -hmm. Jsem říkal jako teoreticky jo a současně s tím, to jsem se akorát vracel vlastně z Mostu do Motorletu a můj tehdejší spoluhráčku Bajonáš, tak jsem věděl, že komentuje. Že komentuje pro sázkovky na webu a že prostě na to je nějaká agentura, tak jsem si říkal, tyjo, tak dobře, měl jsem samozřejmě školu, měl jsem k tomu brigádu, ale ještě jsem si říkal, tak o víkendech, co bych ještě mohl dělat, no, tak jelikož jsem docela v tomhle aktivní, tak jsem si k tomu přibral ještě komentování, Kuba mi to tehdy domluvil, šel jsem na zkoušku, vyšlo to, no a tím to tak nějak, tím to tak nějak začlo, no, takže částečně byl impuls škola, částečně byl impuls i to, že prostě fotbal mám rád, a myslím si, že něco málo o něm vím, že docela i umím mluvit, takže takže možná, možná tohle byla ta, ten hlavní motiv, proč jsem, proč jsem do toho nakonec šel. Uh -huh. Co práce experta, přece jenom v fotbalu rozumíš hodně toho i víš, jako co se týče, uh, jak jsme říkali, no, jestli prostě taková encyklopedie, tak ne, nebyla by škoda být jako pouze komentátor. Jo, to je hezký, jsem tady trošku červená. Když tak... <laughs> ne, tak ne, jako Myslím to, to tak jako tím směrem, že ten komentátor, se jako myslím, když tak mě oprav, Jasně. tomu z fotbalu nemusí až tak moc rozumět. Samozřejmě je to vždycky lepší, ale nemusíš úplně znát jako třeba tu taktiku dopodrobná a, a být v tom až tak znalej, jako třeba ten expert. Tak právě když tyhle ty schopnosti máš, jestli by nebyla škoda toho nevyužít. Tohle je podle mě náhled většiny veřejnosti, že, že komentátor třeba ne vždycky musel hrát fotbal nebo to musel rozumět. A to je mi třeba sympatický teď v rámci kanálu Plus Sport, kde komentujeme Premier League, tak ten důraz tam na to je, na větší nějakou erudici fotbalovou, na znalost, já nevím, taktiky, zase taky nejsem žádný jako taktický mák, nemám žádnou trenerskou licenci, víceméně všechno, co tak nějak o taktice vím, tak je z fotbalové kariéry, případně z nějakého jako drobného samostudia, když, si, když se připravuješ před zápasem na jednotlivý týmy, tak, tak se samozřejmě koukáš ve kamerou rozestavení a tak dále. Ale myslím si, že ta role experta je ještě o něco těžší, protože to je samozřejmě na kameru. Já nějak extra zkušenosti před kamerou nemám, takže určitě bych s tomu nebránil. Případně roli třeba moderátora ve studiu, to samozřejmě by se mi taky někdy v horizontu pár let třeba, když se poštěstí líbilo. Ale asi asi prostě to komentování je něco takového životního, taková záliba, že, že to bych jako nikdy nechtěl opustit. Pokud by se k tomu povedlo třeba někdy zkusit si roli prostě moderátora, jestli je experta ve studiu klidně, ale myslím si, že je ještě dlouhá cesta a nějaký sebevzdělávání a dalších x věcí k tomu, abych abych do toho mohl jít třeba v budoucnu. Uh -huh. Pro ty, co tě ještě neslyšeli, jaký jsi typ komentátora? Snažím se být emotivní komentátor, i když možná teď z toho hlasového projevu to tak nezní, ale snažíme se primárně o to zatáhnout. Teď zase mluvím v množným čísle, jo, protože teď se bavím právě zase v návaznosti na tu předešlou otázku o, o kanálu Plus Sport chceme toho diváka do toho trošku vtáhnout, tak tomu jsou prostě nutné emoce. Já jsem vždycky měl rád, když prostě komentátor při tom gólu prostě jenom nohlásí, tak je to gól, dává ho tenhle, tenhle, ale je tam prostě nějaká emoce, já s jakýmkoliv tím zápasem se snažím žít, i tím, že prostě se na to člověk nějaký čas připravuje, tak se s těma týmama zžije, dívá se prostě na nejlepší góly, který jsou, dejme tomu, s anglickým komentářem, kde samozřejmě je taky nějaká emoce. Takže prostě chce toho diváka do toho trošku vtáhnout, aby to pro něj nebyl jenom takový zážitek, že jo, jdu se podívat na fotbal, ale jo, prostě tohle byl super zápas a příště se na to chci podívat znova. Takže snažím se být emotivní, ale zároveň i nějakým způsobem v klidu podat nějakou informaci, která by mohla mít pro toho diváka přidanou hodnotu. Zase není, není podle mě úplně žádoucí být celou dobu prostě v takovejhlech emocích, je dobré to prostě nějak jako vyrovnávat, aby to postupně jako vyplynulo. Pak emoce, pak dolů, pak zase plynulo a tak dále. Takže prostě tohle je cesta, která podle mě v Česku, v Česku se bude dostávat na víc televizních stanic. Kdo je tvůj oblíbený expert a komentátor? Hmm. Teď přemýšlím, aby, aby se na mě někdo nezlobil. Uh. Snažím se vzít si hodně z kolegů, se kterými má možnost pracovat právě na kanálu Plus ať už je to Míra Bosák nebo Matouš Lukáč, případně Marek Skáčik. To jsou podle mě špičky v současné chvíli tohohle oboru. Jak říkám, nerad bych na někoho zapomněl, je tam plno, plno, dalších kvalitních komentátorů, ale jakákoliv rada, kterou mi poskytnou, tak, tak ji vždycky přijmu a snažím se, snažím se prostě pracovat ať už na tom hlasovém projevu nebo třeba na tom stupni emocí a tak dále. Takže komentátoři asi takhle. No a co se týče expertů. Můžeš mě brouzdat i do zahraničí, jestli to ti napadne. Určitě, tak tím pádem z hlediska nějaký fotbalový erudice tak mě moc baví moc baví Jamie Carragher Gary Neville samozřejmě. Mm -hmm nevěla už teda nikdo moc nemusí. Teďka. Přiznám se, že mě, mě prostě je to sympatické, je většinou i mm. s té dvojici, v té dvojici s Keregrem, mě to baví. A plus poslední dobou, i když samozřejmě není to úplně nějaká exploze jako fotbalových znalostí, je to částečně o tom jako entertainmentu, tak mě baví na CBS, kde je vlastně Anry, Richards mm. a právě Keregr. A moderuje to Kate Abdo, a myslím si, že prostě to jde hrozně dobře dohromady. A je to třeba i cesta, která se třeba nikdy do Česka dostane. Hmm. Ale tyhle mě moc bavějí. A z Českých si možná téhle otázce radši trošku alibisticky vyhnu, abych, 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 abych někoho abych někoho neurazil náhodou. <laughs> Takže když bych se tě zeptal, koho zrovna třeba nemusíš z těch komentátorů a expertů, tak se tomu vyhneš úplně? Uh, Tomu se vyhnout úplně. Samozřejmě, že někdy člověk slyší komentář, který třeba se mu nelíbí. Hmm. Stane se to teď třeba, nevím. Koukal jsem se na zápas, party na soustředění a ten výkon komentátora mě prostě jako tolik nebavil. Ale zase na druhou stranu respektuju, že každý má nějaký styl, každý mu se hlavně líbí něco jiného. Vím, že i. Hromadě lidí se třeba nemusí líbit způsob, jak já komentuju, hromadě lidí se nelíbí způsob, jak komentuje Míra Bosák. Třeba hodně lidí v Česku může vadit slovenština Matouše Lukáče nebo něco takového, ale tohle je prostě hrozně subjektivní a nikdy nejde potěšit všechny. Takže, Aha. takže bych se tomu takhle taky lehce, lehce vyhnul možná téhle odpovědi. <laughs> Říkal jsi, že děláš i zprávu sociálních sítí. Můžeš trošičku dopodrobná říct, co se vlastně pod tou frází schovává všechno? Je to vlastně tvorba obsahu, to znamená psaní určitých statusů, celkově nějaký community management, nějaká komunikace s lidmi. Přemýšlím, co ještě, co ještě by se tam dalo dodat. Samozřejmě samotné sdílení, nějaké nasazení sponsoringu, příspěvku, nějaká strategie určitá, na kterou debatujeme třeba. Ale jelikož mě ostatní pracovní povinnosti úplně třeba nedovolují tohle dělat na full time. Mm. Tak já víceméně jsem jako správce těch sociálních sítí a kontenťák, Takový to PR, to nastavování těch komplexních strategií, to třeba jde zatím jde zatím trošku mimo mě, ale uvidíme, jak se to Co dělá kontenták? Kontentiák obecně vytváří, vytváří obsah prostě. Vytváří obsah, dostane, někdy dostane zadání, někdy musí přijít s něčím vlastním. A mě na tom baví ta rozmanitost, že prostě člověk si zkusí psát o různých sférách biznesu, který by třeba normálně se s nima vůbec nepotkal. Já třeba člověk píše třeba o segmentu průmyslových hal a skladů, mm -hmm. případně o prostě potrubí, pak samozřejmě někdy o sportu, což je samozřejmě pro mě fajn, protože jakmile je to sportovní tématika, tak to se samozřejmě píše, píše o něco líp. Ale tohle mě na té práci baví, ta rozmanitost, že, že se člověk prostě dozví, dozví hodně věcí i celkově z biznesu, což si myslím, že svým způsobem je zajímavý a je to fajn se v tomhle orientovat. Pro tebe je to teda primárně psaní, nebo tvoříš i třeba nějakou grafiku, videa a podobně? Řekl bych grafiku občas a Eh, velmi primitivní, v kanvě prostě nějaký základ, eh, nějaký základní, základní prostě doplněk toho příspěvku a jinak, jinak spíš, spíš text, eh, spíš prostě texty, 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 no, psaní, psaní. Okay. Komu nejvíc fandíš ve fotbale? Ah, tak eh, ve Spartě jsem hrál, Spartě fandil táta, na Spartu jsem chodil od mala, takže bych řekl, že pořád, pořád Spartě přeju. Dřív jsem samozřejmě, což je i dohledatelný pořád na internetu, protože v rámci rozhovoru pro klubový magazín je titulek z kotle do sestavy B týmu, takže je pravda, že jsem asi dva roky fandil celkem aktivně. Uh -huh. Byl jsem i na pár výjezdech, tak to byly takový ty, přemýšlím, jak to říct, abych nezněl moc staře, Mí ty telecí léta, víš, uh -huh. jako že třeba mě bylo prostě 14-15, Max pak 16, když jsem začal Spartu hrát, tak jsme třeba s kamarádama šli jednou za čas třeba na derby mm. do Kotle, protože tehdy platilo, že opravdu tam všichni sparťani byli. Nevím, jak to je teď, třeba taky, ale primárně bych teda řekl jako Spartu a ze zahraničí. Přiznám si, já jsem si asi úplně nikdy žádnému klubu nevytvořil vztah, mm. abych mohl říct, že mu fandím. Měl jsem rád a pořád mám rád West Ham. Od té doby, co jsem viděl film Hooligans, tak mě Vezdem začal bavit, začal jsem ho sledovat. Vím, že tehdy jsem měl rád Tomáše řepku v fotbalově, když jsem právě chodil do kotla, a tak dále, což celkem dává smysl, protože tehdy za Spartu hrála, byl to takový kultovní hrdina fanoušků, takže, takže tam samozřejmě taky určitý pojítko k Vezdemu bylo. A pořád samozřejmě ho sleduju víc. Byl jsem se na něm teď podívat v Anglii, když jsme vlastně s bráchou vzali tátu do Anglie, což bylo hrozně fajn. Tak bych řekl možná vezdem, ale neřekl bych zase, že bych byl úplně nějaký čistokrevný fanda, že, že, bych, že bych musel vidět každý zápas a tak dále. Kde jsi se takhle všude byl podívat? Ty jo, tak byl jsem na Bundeslize, to jsme byli ve Frankfurtu, byl jsem v Mnichově na lize mistrů, myslím, že Bayern Míchov a AS Řím, to bylo super. Ve Španělsku jsem byl na Barceloně i na Realu a zároveň, když jsme byli na Tenerife, tak jsme se byli podívat na Segunda Division, mm. na Tenerife proti Chichonu. Nemyslím, to čtu úplně správně, přece no španělštinu vládnu velmi, velmi omezeně. Takže to podle mě je asi všechno. V Itálii jsem byl jenom vlastně na prohlídce teď v Miláně, to bylo těsně před mistrovstvím světa, takže už se nic nehrálo, bohužel, ale tam bych se samozřejmě chtěl taky podívat. A pak jsem byl třeba zajímavý zážitek, byl na Slovensku, když jsme byli na starém těhelnom poli, když tam hrála Sparta, před zápasem se porvali fanoušci a my jsme měli lístky do klasického sektoru, jo. nevypadali jsme ani jako nějaký chuligáni, neměli jsme žádný drezy, žádný šály a přesto, když jsme řekli pořadateli dobrý den, tak on říká, vy jste Česi? tak do Takže nás tam prostě nepustil, pak jsme uplatili nějakého pořadatele, dostali jsme se tam o poločase, potom jsme tam obcházeli celý ten stadion. Teď už tam je krásný nový, věřím, že i pořadatelská služba se zlepšila možná. Tak to je takový zajímavý zážitek, mm. jako nejblíž. A jinak si myslím, že, že už asi nikde. Teď teda nejčerstvější zkušenost byla v Anglii na Vezdemu a to bylo super. Kde to na tebe udělalo úplně největší dojem? Byl to ten Vezhem? obecně tu atmosféru Premier League, jo, ale zároveň jsem čekal, že se tam třeba bude víc fandit, že bylo samozřejmě super při té úvodní hymně, že jo, I'm forever blowing bubbles, tak to tam spíhal celý stadion. myslím, že to bylo i na konci zápasu, nevím teď, jestli už o poločase, tak to bylo super. Ale při samotném zápase to fandění mě překvapilo, že je jako velmi takový chladný, že samozřejmě, když je šance, tak lidi křičejí, tleskají, případně samozřejmě slaví gol ale takový ten klasický evropský model fandění tam úplně nebyl. A to obecně si myslím, že v Anglii ale nemám úplně velkou zkušenost, vím, že na Crystal Palace třeba, tak tam mají normálně kotel, ale jinak, jinak nevím, jestli to, jestli to takhle jestli to takhle je jako všude. Ale udělal na mě dojem třeba právě Frankfurt, tam hráli tehdy proti Mohuči, Což teď nechci lhát, ale myslím, že i je to v rámci, v rámci nevím, jestli přímo spolkový země nebo regionu, tak je to svým způsobem derby. Tak tam byla super atmosféra. I ty hostující fanoušci, i fanoušci Frankfurtu, tak to si pamatuju, že to bylo, to bylo moc fajn. A k Němci ty, ty jako, hmm. to jsou blázni. No. Já jsem byl na třetí lize, se podíval v Německu, taky derby a, a normálně oba týmy kotel a 13 tisíc lidí a jako krásná atmosféra. No. Ten nižší soutěže v Německu to je skvělý. Já právě jezdím docela často teď, teda bohužel už na čtvrtou ligu, což je regionální liga. Mm, myslím, čtvrtá, že jo, čtvrtá, už je Do Chemnicu, kde chytá můj kamarád, Kuba Jakubov. Tam jsem se, byl přesně podívat, byl se přesně podívat. Byl si se přesně podívat. Tak já jsem tam byl ještě na třetí lize a to byla Pecka. To byla mm. Pecka. Prostě. A tam i teď na tu čtvrtou ligu, ty lidi, ty lidi tím hodně žijou, oni mají krásný stadion, a ta fotbalová kultura, když to člověk porovná jako střed, jako čtvrtý ligy s nějakou jako českou nižší soutěží, tak to je úplně svět. Co myslíš, že by se dalo v Čechách dělat líp, aby i ty návštěvy třeba byly lepší? I když teďka to jde dobou, podle mě dost nahoru. De, určitě. Já myslím, že lidi jsou, i když už je to samozřejmě díl a to zaklepu, že doufám, že už se to nevrátí, takže po covidu zase na to dostali větší chuť na ten fotbal. A věřím, že se zlepšuje obecně ta fotbalová kultura, že na ten stadion se nebojí chodit lidi, kteří se třeba dřív báli, i když si nemyslím, že to bylo úplně opodstatněný, ale třeba měli takový pocit, což vzhledem k nějakému selektivnímu výběru téma do médií se dá pochopit. Takže si myslím, že se snad zlepšuje trošku jako fotbalová kultura obecně. Věřím snad, že, že i kvalita České ligy jde nahoru, Myslím si, že to je velmi těžká soutěž a že se úplně zbytečně podceňuje. A tím se dostanu i k tomu, že si říkal, jak celkově ten fotbal zlepšit, tak já si myslím, že uh, obecně se my Češi hrozně podceňujeme a to mm. ve všem. Já to na sobě taky cejtím, bavili jsme se o tom na začátku. A myslím si, že pokud se podaří, i když úplně nevím jak, změnit ten názor především sami na sebe, protože si myslím, že uh, takový to švejkovství, takový to, to prostě, jak se hodně Čechů vidí a jak vnímá ty ostatní okolo, tak kdyby se to třeba změnilo, tak si myslím, že by to hrozně pomohlo. Ale to je běh na dlouhou tráť a mm. je to nějaká celospolečenská změna, která vychází od, já nevím, politických špiček, od nějaký politické kultury. A to už je si myslím moc, moc hluboký téma, do toho bych asi úplně nezabrušoval. Mm. <laughs> <laughs> a když by ses na to podíval z hlediska onlineu, na který ty seš teda expert, No, dá se no, říct. Čistlivý, tak neřekneš, že jsi expert, ale Jasně. jako nějak se v tom vyznáš. Tak co myslíš, jak to tady funguje? Funguje to dobře? Myslím, jako. Myslíš třeba s, jako. Co se týče, a nevím, buď komunikace vůbec jako soutěží, jako fačerů třeba, nebo i těch týmů, sociální sítě a, a vůbec jako by celkově ten, ten, marketing kolem toho. Tohle si myslím, že taky šlo v posledních letech hodně nahoru. Obecně, když už se člověk podívá na jakýkoliv ligový tým, tak si myslím, že uh, už ta komunikace má nějakou úroveň. Na druhou stranu, Myslím si, že hlavně na těch sociálních sítích, tak když si člověk přečte jakoukoliv diskuzi, tak hodně rychle jako ztratí iluze. Takže to je asi nejlepší, nejlepší jako zrcadlo, když samozřejmě nelze, nelze všechny věci brát vážně, co lidi napíšou na internet, ale často, často je to, je to opravdu smutný pohled. A třeba v tomhle, v téhle tom, v souvislosti, Teď se to ukazuje, že jo? proč Sparta dala coming out Yangta jenom na Twitter a nedala to na Facebook. Protože prostě v těch komentářích by to bylo naprosto otřesný. Nebo teda respektive na Instagram, myslím, že asi, jestli to dal jenom on sám. A třeba prostě ten Facebook je v tomhle jako naprosto hrozný. A začíná se to podle mě, podle mě přesunovat částečně i na, i na Instagram. Svým způsobem i na Twitter, když tam jsem furt přesvědčený, že ta bublina je možná o trošičku, o trošičku slušnější. Ten Twitter přece jenom nemá tolik lidí. Ale nevím, no. Bohužel člověk kolikrát, když už má, má třeba nějaký, nějaký dobrý pocit, dobrý pocit z toho, jak kdokoliv cokoliv dělá, tak se stačí podívat, jak se na to koukají jiní lidi a kolikrát, kolikrát jako ztratí, ztratí iluze, ale nechci zase úplně jako tohle zjednodušovat, není to samozřejmě u všeho a není to takhle, že, by, že bych nálížel na český národ podle toho, jak píšou do komentářů, ale v tom online, v tom onlineu je to krutý. Je to krutý a chápu třeba i někteří hráče, že třeba ani do toho online jít nechtějí, protože co se tam kolikrát musí přečíst, jestli to čtou, tak to musí, to musí být celkem drsný. Hm. Zrovna třeba na tom Twitteru se za hodně Vyjadřuje pan Tvrdík. Když bys ty manažoval sítě Slávy, jak bys k tomuhle přistupoval? Tam je potřeba to oddělit, protože přece jenom sociální sítě Slávy nepíše pan Tvrdík, Jasný, ale, ale... ale jakoby rozumím, rozumím, rozumím té otázce. E, tam si myslím, že je především důležité říct to, že on je podle mě velký fanoušek a občas se to do toho promítne. Takže Uh, třeba dneska, když tam byla nějaká výměna názorů s vládou Vláďou Šmicerem přes noviny, tak si myslím, že často třeba na tom Twitteru to, to vyzní jinak, ale je jasný, že ty fanoušci to vnímají vnímají velmi citlivě. Ještě když prostě za éry pana Tvrdíka Slávy prostě šla nahoru. To, to, sam, to si asi můžeme objektivně říct. Ale co se týče jako managementu sociálních sítí, Občas mi tam chybí taková větší pravidelnost, aby to nevypadalo tak, že je. Tak teď se zrovna něco děje, tak teď něco nás dílíme. Ale třeba nějaký pravidelnější seriál, dejme tomu i větší komunikace od samotných hráčů, aby třeba, dejme tomu, mohl vzniknout nějaký, seriál rad, jak se starat o svoje tělo, uh -huh. co se týče, já nevím, nějaký stravy a tak dále, tak to si myslím, že je ještě třeba cesta, jak líp komunikovat vůči fanouškům a třeba hlavně vůči, vůči mládeži třeba, která, která si myslím, že, že, třeba hodně, hodně ty sociální sítě samozřejmě sleduje. Co si myslíš třeba o těch dokumentech, co byly na Amazonu, kdy si vlastně Manchester City, teď i Arsenal, Tottenham si pustili štáb vlastně až do kabiny? Já jsem právě o tom přemýšlel. Já jsem teda nemůžu říct, že bych celou tu sérii viděl. Viděl jsem hodně sestřihů, hodně částí, Viděl jsem, jak mluví hráčům Arteta, Uh, viděl jsem prostě u že jak se prostě hádají v kabině a tak dále. Je to zajímavá sonda, no, ale je to prostě cesta. Dneska, dneska je strašně moc obsahu na internetu, strašně moc a je potřeba vymyslet něco zajímavého, něco nového. Takže se to snaží neustále všichni posouvat dál a dál. Mně třeba je mnohem sympatičtější, uh, co bylo na Netflixu, že jo? co asi každý viděl, Sunderland Till I tak ta cesta, kde třeba je ta sonda víc do, řekněme, vedení klubu, obecně i fanouškovství a tak dále, a ne třeba tolik úplně do té kabiny, protože tam si myslím, že pořád by možná mělo být nějaký, nějaký stupeň soukromí. Samozřejmě, že nějaká ukázka, ukázka být může, ale aby zase uh, to zasahovalo do nějakých jako taktických pokynů a tak dále. Tak to si myslím, že by mělo zůstat uchráněný, ale je to samozřejmě otázka, no, kam mě to půjde dál. Paradoxně, ten Sunderland mě vlastně moc nebavil. Ne? Mně se tam nelíbilo. Přišlo mi, že jdou hodně po povrchu. Že, že to bylo takový, i s těma fanouškama a tak, že, že tak nějak něco, co bych od toho asi čekal, mm -hmm. ale, ale vlastně mě to ničím úplně jako, že bych se dozvěděl něco jako hloubš. Chápu. Ale to je třeba jen jako jenom asi moje třeba očekávání, které jsem od toho měl. Ale co mě naopak hodně baví, je na Disney, teďka byl v Rexham, jestli si viděl. Uh, slyšel jsem o tom, vyprávěl mi o tom právě spoluhrácko paní Lubošku včera, který od té doby už mi říká, tak co, kdy pojedeme na Wrexham, prostě <laughs> podívej, tam potkáme Rainary, na tohle, tak uh, neviděl jsem to, ale slyšel jsem o tom. Jo, můžu jako doporučit určitě. Jo. No nic, ale ty už jsi uh, nějaký rozhovor slyšel, jsi říkal tady odsaď. Ano. Ano. Tak asi víš, co tě na závěr čeká. Mm -hmm. Připravil jsi si něco, co bys chtěl sdělit fotbalový Praze jako nově příchozí? Uh, úplně jsem si nic nepřipravoval, ale možná bych sdělil to, že se mi moc líbí, jak přebor pracuje právě třeba prostě s webem, jaký má další doplňující obsahy. A když to člověk třeba porovná jako s ČFL, s Divizí, tak vlastně Nebylo to, že je to na Live Sportu případ nějakých webů, jak se to jmenovalo fotbal u nás, uh -huh. tak by prostě o tom nebylo skoro žádný info. Samozřejmě je to stejně jako přebor vysílaný na tv.com, ale myslím si, že hodně soutěží by se od přeboru a samozřejmě od fotbalu Praha mohlo učit, takže já se na to moc těším, na to, že budu moc být součástí vlastně pražského, pražského přeboru. A obecně celý o tohle koloběhu. A myslím si, že přebor určitě má svoji kvalitu, ať už hráčskou nebo právě takhle těch věcí okolo. A je třeba ho začít brát možná víc v potaz mm -hmm. v, v očích fotbalový, především pražské veřejnosti. Mm. Tak já ti děkuji za rozhovor. Přeju ti, ať ti tam aspoň těch 10 gólů napadá. Děkuji moc, uvidíme nějak to dopadne. Tak jo, tak díky. Moc